V dnešním videu si zhodnotíme nějaké nejpopulárnější hry v Robloxu. Takže pokud tě zajímají moje názory na Roblox hry, tak se dívej až do konce. Takže čau lidi, já jsem Ondis a vítám vás u tohle videa. No a dneska si teda zhodnotíme nějaké nejpopulárnější hry v Robloxu. Jak můžete vidět, tak tady máme spoustu populárních her v Robloxu, no a já je tady musím zase zařadit do tier listu. No a ten tier list se skládá z tady těchhle různých ranku, teda týru, proto se to jmenuje tier list. Takže první nejlepší tier tu máme dvě SK, no a to je nejlepší z nejlepších, takže úplně ty nejlepší hry. Potom tady máme samozřejmě S+, což je best, S-ko, extremely good, což je fakt jako super hra. Potom tady máme Ačko, Bčko, Cčko, Dčko, Ečko, Fko, no a potom tady poslední nehrál jsem. Takže nahoře budeme mít nejlepší hry, no a potom jak to půjde dolů, tak tam budou ty horší a horší hry. Ale každopádně já si myslím, že můžeme jít na to. Takže první hru, kterou tu zná snad každý, je Adopt Me. Upřímně, já jsem Adopt Me hrál tak 3x v životě, no a to 2x jsem z toho natáčel video, no a jednou jsem to hrál úplně random ještě předtím, než jsem začal vůbec natáčet na YouTube. Za mě je ta hra strašně overrated a nechápu, proč jí tolik lidí hraje, protože jako já jsem nepřišel jako na chuť, no a myslím si, že není tak zábavná. Samozřejmě lidi, kteří to hrají, mě teď úplně zhejtí do komentářů, ale za mě je tohle tak Ačko maximálně, no a myslím si, že je plno lepších her v Robloxu. Jako další tady máme Arsenal. Arsenal je úplně skvělá střílečka, snad nejlepší Robloxová střílečka multiplayerová, co jsem kdy hrál v Robloxu. Je tam spoustu zbraní, můžete si ty zbraně vylepšovat, je tam super, jsou tam super zvuky, úplně všechno, takže Arsenal za mě patří SS, no a to je nejlepší hra prostě střílečka v Robloxu. Jediné, co mě na téhle hře štve, že je tam docela dost cheaterů, no a docela dost se tam s nima potkáte, protože většinou v takových FPS hrách u stříleček a u takových různých her je hodně cheaterů a to platí právě i pro tu hru, takže na to si dávejte takový menší pozor, no a když uvidíte cheatera, tak s tím asi nic neuděláte. Jako další tady máme Bed Wars, on nevím, proč se tady jmenuje Banana Wars, možná to bylo zrovna z nějakého updateu, no ale každopádně mělo by to být Bed Wars. Bed Wars je úplně super zábavná hra, je to prostě kopírka od Minecraftových Bed Warsů, ale je to v Robloxu, takže vlastně to není tak úplně kopírka. Jde o to, že vlastně ničíte dalším hráčům postele, můžete to hrát ve dvou, můžete to hrát s kamarádama, je to prostě hodně zábavná hra. Sám na tohle hře už mám strašně moc odehráno, protože jsem to hrál pořád na streamech, ještě jak jsme začínali streamovat tady na YouTube, no a navíc jsem to ještě začal pár videí a hrál jsem to sám, takže já to mám docela dost nahráno. Za mě je to super hra, no ale nezaslouží si podle mě více jak S-ko, protože hodně věcí tam ještě chybí, není to úplně dopilované, ale pokud zrovna nevíte co dělat a chcete si zahrát nějakou zábavnou hru, tak určitě můžete si zahrát Bed Wars. Jako další hru tady máme Ben Story, Talking Ben Story. Tuhle hru jsem natáčel s Davem, je to na jeho kanálu Pejsek Davo, no a myslím si, že je to docela v pohodě story hra, no ale myslím si, že tahle hra vás nemůže zabavit na dlouho, protože ten příběh je tak maximálně na 20 minut. No a po těch 20 minutách už tam v té hře nic není, takže já si myslím, že tady tyhle story hry nejsou nic extrémního, je to spíš jen tak na natočení na YouTube pro pobavení, ale nic víc. Takže dal bych to do Cčka, Bčka, teďka nevím, dáme to do Cčka, jakože takové nic moc, prostě story, normální hra, můžete si ji zkusit, ale prostě není to na dlouho. Jako další tady máme Welcome to Bloxburg. Welcome to Bloxburg mě nikdy taky jak extrémně nebavilo hrát. Hrál jsem to párkrát, no a nikdy mě to nějak nechytlo a myslím si, že takové ty roleplay hry, pod které vlastně toto zapadá, nebo spíš jako kdyby takové ekonomické, že si tam vyděláváte a tak, je i nějak jsou i lepší podle mě. Ale jak říkám, zase určitě to má svoje fanoušky, no a určitě někdo hraje a strašně ho to baví, takže za mě, jenom čistě za mě, to patří tak do Cčka, do Bčka, dáme tomu Bčko, protože já jsem tomu nikdy nepřišel na chuť a nikdy mě to nějak extrémně nebavilo. Potom tady máme Brookhaven. Brookhaven je snad největší nebo
nejznámější roleplay hra, ve které vlastně můžete roleplayovat reálný život. Máte tady na výběr strašně moc možností, máte tady auta, máte tady různé domy, můžete si customizovat ty domy, prostě úplně všechno. No nejdůležitější je, že samozřejmě na to potřebujete nějaké lidi a lidi, kteří to roleplayujou s vámi. Tady tu hru si moc neužijete, když hrajete úplně sami, když nikoho neznáte, když neumíte třeba komunikovat s ostatníma, takže si myslím, že ta hra je dobrá na vytváření příběhu, je to úplně super, no ale když to hrajete sami, tak si to potom moc neužijete. Takže za mě to patří do Ačka, protože je to dobrá hra, ale fakt musíte na to mít kamarády, nebo když jste youtuber, tak to využijete a natáčíte z toho aspoň příběhy, ale sami si to moc, jak říkám, neužijete. Tak jako další hru tady máme Build a Boat for a Treasure. Tahle hra mě extrémně bavila, strašně jsem si ji užíval, no a jak jsem byl, ještě jak jsem natáčel na YouTube, tak jsem ji vlastně hrál skoro pořád, no a fakt mě bavila. Jde o to, že si musíte postavit nějakou loď, která přežije všechny překážky, no a můžete si ji postavit způsobem, jakým chcete. Tady v téhle hře můžete pustit svou kreativitu, úplně vypustit, no a můžete ji použít právě na stavění tady těchto loděk. Takže za mě ta hra patří určitě do SK, no a já jsem si teda s ní užil hodně zábavy a když jsem se zrovna nudil, tak ta hra mi vždycky pomohla. Jako další tady máme Build It. Build It je vlastně zase další převzatá hra z Minecraft miniher. Teďka úplně nevím, jak se jmenuje přímo ta Minecraft minihra v Minecraftu, ale jde vlastně o to, že stavíte něco podle toho zadání, co vám ta hra dá. Takže například máte zadání postavit stodolu, no a vy tu stodolu musíte postavit co nejlépe, no a potom se losuje z ostatních lidí a vlastně si navzájem hodnotíte ty svoje stavby. Je to fakt super hra, vždycky mě to bavilo, no a docela dost jsem jí hrál, takže určitě si myslím, že tahle hra patří taky do SK, no a pokud zase nevíte, co na to dělat, tak si ji určitě zahrajte. Car Crushers 2. Car Crushers 2 je hra, kde vlastně ničíte auta, no a vyděláváte si za to bodíky. Čím více máte bodíků, tak tím lepší auta můžete ničit, no a potom se vám odemykají i lepší ničiče těch aut, no a je to fakt super hra. Asi neznám lepší hru, která má lepší fyziku aut a prostě destrukci, takže za mě tahle hra určitě patří do S+, možná i do SS, ale zase upřímně nevím, protože tahle hra jako není zase tak nadlouho, protože vás to po nějaké době přestane bavit, ale do S+ určitě patří. Clone Tycoon 2. A i tenhle Tycoon jsem natáčel s Jacobem na můj YouTube kanál, no a myslím si, že to je celkem v pohodě hra, ale bohužel po nějakých hodinách, po třeba 2-3 hodinách tu hru dohrajete, no a už nemáte co dělat, takže to není tak zábavné. Každopádně já si myslím, že tady tenhle Tycoon patří do Bčka, není to nic dobrého, není to ani nic špatného, je to něco mezi a určitě si na tom užijete i nějakou zábavu. Potom tady máme hru Da Hood. Tady tahle hra je vlastně o tom, že jste gang člen nebo člen gangu, který vlastně má za úkol střílet ostatní členy gangu. Takže je to taková PvP hra, no a ty zbraně jsou fakt reálné, chovají se reálně, zní reálně, ale to je vlastně tak všechno na tohle hře. Hrál jsem ji nedávno a bylo tam nějakých 6 nebo 5 zbraní, což je fakt málo. Dohrál jsem to, nebo spíš měl jsem nejlepší zbraní se všema attachmentama za nějakých 10 nebo 15 minut, takže tady je to úplně jednoduché vlastně dohrát tu hru, splnit ten cíl, mít nejlepší zbraň. No a potom už vlastně jenom lítáte a střílíte po ostatních, takže není to nic jako extrémně dobrého, nevím proč to tady v tomhle tier listu vůbec je, protože to ani nehraje tolik lidí. Já si myslím, že to patří do Cčka, není to nic úžasného, ale zase musíme říct, že ty zbraně se chovají fakt reálně a i zní reálně, takže to je velké plus. No tady máme další velkou hru a to je Hide and Seek. Hide and Seek jsem taky natáčel na svůj kanál, no a myslím si, že to super hra, je to zase přesaté z Minecraftu, protože čele těchto her je přesatý z Minecraftu, ale myslím si, že je to fakt zábavná hra, určitě se u ní zabavíte na dlouho, je tady plno map, je tam plno věcí, kde se můžete schovat, nebo spíš plno předmětů. No a za mě tady tahle hra patří určitě do S+,
No a určitě se o ní hodně zabavíte. Murder Mystery 2. Na téhle hře už mám strašně moc hodin, jak jsem byl menší, no a ještě jsem ani neměl YouTube kanál, tak jsem hrál pořád. Jde o to, že jeden z vás je šerif, jeden z vás je killer, no a ostatní jsou inocenti. Inocenti musí odhalit killera, no a šerif ho musí potom zabít. No a samozřejmě killer má za úkol zabít úplně všechny, jak šerifa, tak inocenty. Takže vlastně úkol v této hře je úplně jednoduchý, pochopí to úplně každý, no ale zároveň je to i taková složitější hra, protože když je dobrý killer, tak potom je těžké ho odhalit, no a zároveň je těžké vyhrát. Za mě je tady ta hra úplně legendární, no a žádná hra už ji asi nikdy jako nepřekoná ve známosti, takže určitě patří do the best of the best. Pet Simulator X. Takže tady teďka máme náš světoznámý Pet Simulator X, no a teďka ho musím zhodnotit. Kdybych ho měl hodnotit v této době, teďka, jak vypadá dneska, tak bych ho určitě dal aspoň tak do Ačka, do Ska, protože jako fakt to, co teďka ten prstem předvádí s těma updatama a s těma pay to win vajíčkama a prostě ze vším, je fakt hrůza. Ale kdybych tuhle hru měl hodnotit úplně celkově za nápad a prostě za to, jak mě to bavilo a kolik jsem vlastně už do toho dal peněz a kolik jsem si tam koupil Game Passu, tak bych to hodnotil určitě hodně dobře, protože tahle hra je fakt super. Na začátku mě to strašně bavilo, bavilo mě grindit, ale teďka bohužel, když už mám všechno a nevychází update, tak je to hrůza. Ale každopádně tahle hra podle mě patří do the best of the best. No a určitě pokud chcete, tak si můžete zahrát a můžete začít sbírat pety. Ještě bych tady vybral pár dalších her nějakých známých, takže vybereme tady třeba Nature Disaster. Tahle hra byla hodně známá už před pár lety nebo už hodně dávno. No a tahle hra je vlastně o tom, že musíte přežít nějaké katastrofy, nějaké přírodní katastrofy. Myslím si, že je to dobrá hra na zabavení, vždycky vás to baví, tak já nevím, dejme tomu hodinu, potom vás to přestane bavit, protože je to furt dokola, ale myslím si, že tahle hra je úplně skvělý zabiják na čas, na nudu, takže určitě bych ji dal aspoň do SK, takže tahle hra patří za mě do SK. Tower of Hell. Tower of Hell je extrémně náročná parkour hra, určitě víte, protože jsem ji tady natáčel na můj kanál, no a než jsem to doskákal, to bylo hruza. Já vůbec nevím, jestli jsem to vůbec doskákal, myslím, že jsem to jednou doskákal, ale to je tak všechno. Dal jsem do toho fakt tak 2 hodiny a za ty 2 hodiny jsem to dal jenom jednou. Takže pokud vás baví parkour hry, no a obička, tak určitě si zahrajte Tower of Hell, no a myslím si, že tahle hra má zasloužený S-tier. No a jako poslední hru si tady dáme třeba Mad City. Mad City je vlastně hra, kde se můžete stát vězněm, superhrdinou, anebo policejním strážníkem. Upřímně, nikdy jsem na tu hru nějak nepřišel jsem ji nějak na chuť a nějak mě nebrala, takže nevím, no někoho to může bavit, ale pro mě to prostě není, jednou jsem hrál za toho superhrdinu, lítal jsem tam chvíli po městě, potom mě to přestalo bavit a myslím si, že tam není tolik věcí, co tam můžete dělat. Takže za mě tahle hra patří do Ačka, není to nic extra, ale je to docela povedená hra, takže do Ačka si to určitě zaslouží. No a každopádně to by byl pro dnešek náš tier list. Pokud se vám něco nezdá, nebo se vám nelíbí moje hodnocení a zhodnotili byste to jinak, tak určitě napište do komentářů. No ale pokud se vám tohle video líbilo, tak můžete dát like a odběr. Ale já se sama pro dnešek rozloučím, mějte se krásně, užijte si zbytek dne a čau.